Ahoj, tady mám očištěnou mrkvičku a loupaný jedno jablíčko. Tak na tomhle jemném struhadle si nastrouhám něco mrkvičky, ale ne všechnu, jenom kolik budu potřebovat na salátek, protože z těch mrkviček a toho jablíčka si udělám mrkvový salátek. A zbylou mrkvičku pokrájím a hodím na rendlík a podusím. Mrkvičku mám nastrouhanou, tak teď zase pro změnu na tom hrubém struhadle si nastrouhám to jablíčko. Tak, na rendlíku mám pokrájenou tu zbylou mrkvičku. Tam si přidám jak jinak moji žlutou sůl, jenom půl žičky. To stačí. Tady mám pokrájený, to byl pokrájený, postrouhaný na jemno mrkvičku, na hrubo jablíčko. Tam přidám bílou sůl, jenom tak opatrně. Tak, mrkvičku, ticho buď, v rendlíku si zaleju vařící vodou, zapnu plotinku, on mě do toho bude kecat. Ticho jsem řekla. Tak, tady do salátku si přidám jednu, dvě lžíce cukru a zastříknu citronkem. Bitelně zastříknu citronkem. Tak. A teď to všechno spolu promíchám. Mrkvičku s jablíčkem. A nedá se nic dělat. Musím přidat vodu, ať chci nebo nechci. Přidala jsem trochu vody. Tak a teď to opravdu bitelně takhle všechno promíchám. A ochutnám. Nech toho. Ještě to snese citronek. Znovu promíchám. Teď už je toto ono. Mrkvička na rendlíku se dusí. Tady máme hotový náš mrkvový salát. A tady máme na ochutnávku na mističce mrkvový salát s jablíčkem. Dobrou chuť!